Ahoj, lidé dobří. Tak mi přišel zase jeden nákup. Tak už jsem začala tamhle kola, sirup a pivínko. Ani nevím, jak se mi to sem všechno vejde. Do zásoby pizza a hamburgery. Naše oblíbené Dolce Gusto, latéčko. Cappuccino. A Nesquik. My to nějak pomuchlali frajeři. To musím udělat takhle, protože tyhle dvě jsou stejně vysoké, tahle ta je vyšší. Toastový chléb. K těm hamburgerům hamburgerové bulky. Došel moučkový cukr. Zásoba čínských nudlovek. Když se mi nechce dělat s nudličkama, tak nudličky do polívky. A koření, grilovaný kuře. A dostala jsem dárek. Dostala jsem dárek. Chia popcorn. Tak, to je dnešní nákup. Je toho docela dost. Tak jako vždy. Do teplej. Kola, sirup, pivínko, kapsle Dolce Gusto, čínský nudlovky, pizza, hamburgery, toastový chleba, burger bulky, moučkový cukr, nudle do polívky, koření grilovaný kuře a dáreček popcorn. Tak, to je dnešní nákup. Ahoj!